krátkou poznámku k divadlu, než ho zahájíme. A to je, že kvůli problémům s počasím, tak jsme měli o dost méně času na nacvičování, než jsme původně počítali. Takže to možná bude působit mírně chaoticky, nebojte se, doufáme, že to všechno pochopíte. A jenom pro, pro větší jasnost, tak tohle jsou tři oddělené scény a velká část rolí tak je hrána více lidmi. Je teda vždycky jenom jeden člověk za tu roli na scéně, mají podobné kostýmy, poznáte to podle nich. A doufáme, že si to i přes možná mírný chaos užijete. No. A divadlo se je podle filmu, Adéla ještě nevečeřila. Princi můj maličký svý, náš člověk dávno již sní. Mluvají ryby háj, utichl celičký kraj. Policisty příliš horký, musí vytáhnout knih. Scotland Yard, Sir de Paris, kdo bude mít dneska štěstí? Policejní ředitelství města Prahy. Kde je ta Praha? Ve Vídni. Aha. Nuže? Milý Niku. Jedná se o záhadné zmizení v rodině vysoce postavené osobnosti. Přijeďte hned. Výše honoráře nerozhoduje. Zajímavá nabídka. Nejdříve ale pár těch informací o těch protinožcích. Vezmete si jen z vašich pověstných převleků? Prostě z plynu s davem. Vítejte v Praze. Jsem policejní ředitel rytíř Franz von Kobris. Jak jste mě poznal? Kdo by neslyšel o vašich pověstných převlecích? Dovolte mi, abych vám představil komisaře Ledvina. Josef Ledvina. Ledvina.
na váš úspěch, Mr. Carter. Zdraví. Fuj, málo platný, není nad Plzeň. Plzeň? Tekutý chléb českého národa. Plzeň, tekutý chléb českého národa. Sakra, to je bagáž. Kolo, dar od přítele Edisona. Nože, k věci, pánové. Je to velmi zapeklitý případ, Mr. Carter. Jiné mě nezajímají. Udál se v ložnici hraběnky Tunové a právě proto odmítá jakýkoliv zásah policie. Tato vysoce urozená dáma mě poprosila, abych vás interesoval o toto podivné zmizení. Kdo tedy vlastně zmizel? Hraběnka vše vysvětlí sama. Pracuji na vlastní pěst, ovšem neobejdu se bez jistých informací. Jistě, jistě. Celou dobu vám tady bude k dispozici komisař Ledvina, muž, před kterým Praha nemá žádná tajemství. Dobře, tedy zítra šetření na místě činu, dnes odpoledne exkurze po místních památkách. Tak si jdeme tady exkurírovat. Zajímavé památky. To asi středověk, co? Temný. Příšerně temný. Až jsme se museli zavést plynový osvětlení. A to je všechno ruční práce? Všechno ruční práce. Co bychom neudělali pro turisty? Všechno ruční práce, co by neudělali pro turisty. Nějak mi z toho vyprávění by vprahlo. Byli už Plzeň? Ne. Prosím. Zásný mistře, když můj drahocený Gerd tak záhadně zmizel za těmito dveřmi, nechal jsem je celé zazdít. Ale to je maličkost. Hajja! Hajja! Pardon. Pojďme se na to konečně podívat. Gerd, zde jsem naposled hrála u kolébavku. Tohle je vše, co po něm zbylo. Prosím. Ano, nic víc než oboje. On jediný mě kdy chápal. Gerd byl pes? Ano. Ale tady se to vyšetřování. Jak se to tady stalo? Zabalený v národních listech. Vypastý kytky, jsi hrala Taliana, papír nechala. Klid, kvalifikovaný kriminalista se neukvapuje. Ona zblajzla i to, čokla. Smělá hypotéza.
kouknul se, jak se pookřála. Ty prevíte, to se to žere, si zjo, co? Ne! Mně je špatný rád. Vy, teď tak mými výslechy zjistíte, jak se sem ta mrška vzala. A já si ji vypůjčím do své laboratoře. Babočka, admirál, dědečku! Babočka, admirál, děvenko! Admirál! Šluťásek, dědečku! Pšt! Po chvíle pení upadla mou náruč, na kůžový příběje, něco se nauč. Teď už vím, já vím, že bez své pekla mě mi tančí sám splín. Už jste doma, Květuš. Oh, jak jsem to rozvrkočeno. Počkejte, pánové, dojdu pro pampeliškové víno, ať nejsme na suchu. Komisaři, vidíte to? Nějaký kluk čmárá na zeď. Nebo zamaskovaný lilipután. Jděte dolů do hospody a nespůjte oči z ulice. Točí tam sice břečku, ale pořád lepší než nějaký pampeliškový plivajs. A ah, kolega baron, to je mi ale navštěvá, hned mu dojdu otevřít. Smím vám, pane Niku, ukázat svou sbírku motýlů? Bude mi potěšením. Pidlák povidlový. Okouzlující. Já vím, že u vás v Americe máte ještě hezčí motýly. To máme, ale nejhezčí motýla jsem našel tady, na malé straně. Dobrý večer, pane barone. Váš služební slečno. Zde, zlatý hřebného skleníku. Ale to jste nemusel. O, rozkošné. Teď tam rodí udělat to kafíčko. Pojďte, příteli, mezi nás. To je ten Amerikán. Nick Carter. Pam, pam, pam! Těší mě, Rupert von Kratzmaru. Barone, neviděli jsme se už někde. Prosím, pány, ke stolu. Aha, to je vám, kolego barone. Migréna, prokletí našeho rodu. Mám peliškové víno? Ne, nikdy, jen samota mého pokoje, to tomu pomůže. Pojďte, odvedu vás. Cítil bych se neskonale poctěn, kdybyste přijmul pozvání do mého domu s Mademoiselle Květuší. Bude se dít jedinečná slavnost krmení masožravé rostliny. Masožravé růza, tak to se těším. Tak v neděli o půl druhé. Sakra, má na mě poznat! Kala, co se může stát jenom mně? Koho mi ten baron jenom připomíná? Pěkný baron. Když si myslíš, že ho nikdo nevidí, tak je sprostý jak starý kriminálník. Kriminálník? Naše spása! Co to je? Bible kriminalisty. Album mezinárodních zločinců. Běž domů! Neruším vás? Vůbec ne. Můra pitomá. Pozor! To přece není možné. Ale ano, je to on! Kdo zas? Co? Pam, pam, pam! Zahradník. A teď jsem si naprosto jist, že to byl právě on. Zahradník, neboli baron, který dal tu masožravou rostlinu hravěnce tůnové do pokoje, která následně sežrala její zhejčkanou doku. Dále. Zajímavé, vstupenka. Komisaři, jdeme. Kam zás? Za kulturou. Už je ve střehu.
pozvánka od umělkyně do šatny. Držte se instrukcí! Napsala jste mi, víš co nevíš, co tady nevím? Tohle. Slečna Karino Hraběnky. Ano. To tady znamená, že žijete dvojí život. Ne, děkuju, kriminalista nemůže pít. Co napíte? Ne, děkuju. Vy nejste pořádný muž. No dovolte, a co tohle? Pojďte sem, něco vám ukážu. Aha, tak je to. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Pse, na psa taky dojde. Nejdřív nám ale řekněte, jak se ta nestvůra dostala k hraběnce do pokoje. Nic nevím. Tak, něco znám přece ano. S takovou třepelatkou musíte pěkně zvostrat. Ne, prosím, nechte toho. Ne, prosím, ne. Tak jak to bylo? Chodem je muž? Zlatkyně! Ruka vzhůru! Jak si přejete? A hezky rychle! Vždy ve střehu. Co budeme dělat ve skříni? Nezbytná opatření. Kolem nás je až příliš zvědavých očí a uší. Tady zase naftalínu. Komisaři, přejdeme do útoku. Nejprve se podíváme k Varonovi. To se dá rovnou tisknout parté. Není třeba. Když si bude myslet, že jsem tady, nebude mě očekávat tam. Když chtějí vás unit, tak trochu. Vy budete ta jedna polovice. No já bych radši zůstal celý. Taky, že zůstaneme celý. Ale ne jako komisař Ledvina. Aha! A! Otevři to. Ano, pane.
podívejme. Teď už nezadržíš rukové pohody. Srap! Co s ním, pane? Adéla ještě nevečeřel. Jen na tí vytráví. Zítra je čeká oběd o 2 chlebech. Carter bude ten druhý. Carter bude ten druhý. Zítra je neděle. O, ne, Květluš! Ale když je zítra neděle a ledvina je nyní Nikem, také bych mohl být někým jiným. Adéla předvede, co umí. Co kdybychom se posadili na kapku čaje? Pračte. Já jsem nějaká unavená. Pane gymnazijní profesor rostlinopisu a živočichopisu, albí nebo čku? Pamatujete si svého žáka, kterého se nechal propadnout? Nerozeznal kopretinu od pampašky. Všichni se mu smáli. Všichni. I Faninka Macháčková. Nepamatuje se, jak se jmenoval onen žák. Matěj Kráčmara. Nemůžu si vybavit. Tak se na mě podívej! Vy jste? Ano. Baron von Kacmar, alias Matěj Kráčmara. Hodina mé pomsty udeřila něco, takže já jsem nedostatečnou! Jen papej, Adélko. Papej. Štíme s sebou! Je konec! Zakrateli šmuchale! Rychle, komisaři za ní! Proklínám tě, Niku Cartere! Vždy ve střehu!